XMS? Jo, tak jde. Darkness. Křížek. Guardi, pozor. Zajde. The void surges. I am denied. You solve nothing. It's too far away. Křížek. Sever Guardi, pozor. the void surges. Ty budou nějaký krystaly. Už to I chci. am Teď denied. budou. Jsem tě ho vzal, sorry. Hodě. You solve nothing. Admirable, but futile. Ještě jeden tady je. Já ho mám. Kde? Sever. Guardi. You waste your time. Proč vždycky utíkám, je to Darkest of tides. It's too far. Darkness. This is a Jako 3 s krystalama zrovna. slice of shadow. Buď dělej od sebe tam, ty zamazíte. Ale ty tam kom, když Enough. The dark will call for night. bude všetci na marky, tanci, lepka, milička zelená, tantička žlutá, milej, měsíčka. Swallowed by shadow. Dark. Doč. Swallowed by shadow. Rozbić posledné. Se špatně. Ok, bereme tuto.
Dobře ty. Jsi ani nechtěl, přiznej se. Taky na tankou. Kryštál Až holdery. vystřelej, Vedle, vedle. Aha, dobré, okej. A připravte se na pozici. You cannot stop what has begun. You cannot end the ending. Midnight falls. Kryštál holdery, kryštál netru. Jsem ho ztratil, sorry. Já taky nemám, ty vole. Někdo ho Já už to má. zabijem, už to zabijem, už Pojďme. to zabijem. Je to mrtvý. Your Nice. efforts A už nestíhá nic. Dobře, Konečně, ty vole. Co rána, to Hezky. rána, vole. Pěkně, pěkně guys. Se z ničeho nic objevilo. Ono tam není, ty Jsem to vole. zmáčknul, to byl ten krystal, to žlutý. Jo, jo. Jo, jo, Jo. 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 Ale on to, když stojíš v nějakým bordelu, to pak zmizí, že jo, když stojíš v nějakým tom zlu. Mytický mrtví, pojď. Poslední soška, výborně. Dobře, Dobrý, tak jdem hrál bys- Sportfall, ne, teďka? Dáme. Jsme dobrý ráží. Za ty vantusky. Máme třeba gradovní foto, nebo jak jsem třeba? No to určitě potřebujeme. Zalata.